Takže, chlapci, zkuste jako to poslouchat. Vás tady vítám na té soutěži programování v systému Lightline. Všichni máte před sebou výkres detailů, které budete vyrábět. Když to otočíte, na druhé straně máte seznam nástrojů, které můžete použít a žádné jiné, protože pouze ty jsou v zásobníku toho myšlené. Máte tak tuto postup, co byste měli opravit. Důležitá poznámka, protože opravit je uhelí dřevo, takže jsme to výtky aprezováno to hodání. 3000 otáček, který je postup, nebo 2020, to je ne 200, jo, není to žádné, takže můžete to hodit. Na závodní dáte 500 otáček. Závědník je ukrutě v pevné kleštině, takže cyklus 207. Pokud byste se chtěli během té soutěže na něco zeptat, tak jsem tady byl nebo kolega, tak samozřejmě vám to vysvětlíme. Máte tam adresář Brno 2012. V něm si založíte soubor, který bude opět vašemu jménu. Franta, Petr, Tomáš, vy to jednak si nazvete. A ten program pak bude asociován s vaším jménem, a ten dobuje produktivní, bude to být dobře. Se stala vítěz, tady už se ukázal, že dostane tento mobilní telefon, Sony Xperia. Pro ty, co to neznají, 6800 set stál. Pokud byste to nechali, tak dáte nějakou kantorovi, to už je na vás, to vám to nebude řešit. A ten, kdo to vyhraje, bude to být dobře, tak pak ten jeho program pustíme tam na mašinu a tak to se vyrobíte. Takhle, vyrobí se na stroji, že to bude na to koukat. Pak se můžete vzít do školy do nějaké vyklidky. Pak dostanete diplom na školu svou zůstranické technologie a celkový vítěz dostává pak něco, nevím. Vždycky to bude nějaký notebook, co to letos, nevím. Takže máte na to 90 minut. A startuje ten